Milí diváci, Záporočeši, Plzeňáci, slavnostní okamžik rozsvícení vánočního stromu tady na náměstí Republiky máme za sebou. A já moc děkuji oběma pánům, kteří se toho slavnostního rozsvícení zhostili, panu primátorovi Martinu Baxovi a také panu biskupovi Tomáši Hlubovi. Děkuji vám, pánové. Děkuji. No a pomaličku se budeme loučit tady z přímého přenosu na náměstí Republiky. Ovšem ten televizní program ještě nekončí, protože my uslyšíme další sadu kolet v jazzovém hávu v úpravě Milan Svoboda kvartet, a to v podání Ivana Audese a jeho kvartetu a také zpěvačky Soni Hanzlíčkové-Borkové, která je laureátkou umělecké ceny města Plzně a solistkou divadla Josefa Kajetána Tyla. Popřeju vám krásný zbytek dnešního adventního večera a musím říct, že společně s vámi doufám v to, že se společně sejdeme za rok u klasického rozsvícení vánočního stromu opět na pódiu tady pod námi dole na náměstí Republiky u katedrály svatého Bartoloměje. Hezký zbytek večera, nashledanou.